Poslední kolo 5. ročníku miniligy se konalo 14. prosince v lobečské tělocvičně kralupských judistů. V této pětikolové soutěži pro mladé judisty do 11 let soutěžilo v letošním roce 8 oddílů a 105 jednotlivců ze Středočeského kraje a Prahy. Soutěž družstev nebyla rozhodnutná až do posledních okamžiků. Favorizovanému kladenskému družstvu chybělo několik opor, ale totéž postihlo i ostatní družstva. V první části soutěže se domácím kralupským závodníkům do 8 let podařilo získat 2 první místa a soupeřům z Kladna pouze 1. Ve druhé části, kdy závodili judisté do 11 let, se kralupským závodníkům tolik nedařilo a přidali již jen 1 první místo oproti 3 kladenským. Kralupským závodníkům se tedy v letošním roce nepodařilo obhájit první místo a tak se putovní pohár stěhoval po roce zpět do Kladna, ale i druhé místo je pěkným úspěchem našich mladých judistů. V soutěži jednotlivců se stal absolutním vítězem Denis Luxík z Kralup nad Vltavou. Dále získali v celkovém pořadí zlaté medaile z domácích závodníků David Klíma a Tomáš Stejskal. Stříbrné medaile si vybojovali Martin Škrabálek, David Šarboch, Lukáš Vidím a Jaroslav Hudeček. František Hánl získal bronzovou medaili. Někteří závodníci postoupí v lednu do kategorie mladších žáků, ale na jejich místo nastoupí ti nejšikovnější z letošních nováčků. Organizaci a pořádání miniligy ocenil i nejzkušenější trenér juda ze Středočeského kraje a sportovní metodik Krajského svazu juda, pan Václav Novák z Kladna. Mnoho závodníků, kteří své první závodnické krůčky absolvovali na kralupské minilize, nyní úspěšně bojuje i na republikových mistrovstvích republiky. Starší děti z oddílu se zase podílí na organizaci soutěže a učí se pomáhat svým mladším kamarádům. Poděkování patří panu Ondrejkovi za poháry a medaile a všem, kteří se podíleli na zdárném průběhu soutěže, ať již to byli rodiče a sourozenci závodníků, kteří pomáhali při zabezpečení občerstvení, nebo žáci, kteří plnili funkce časoměřičů. Velký dík patří i rozhodčím, kteří za minimální odměnu, případně zdarma, rozhodovali.